Takže čusky busky lidičky, já vás vítám u dnešního videa. Toto video je zaměřený na informačku. Informačku si rozdělíme na 3 části. Za prvé s kým budu točit, za druhé co budu točit a za třetí kde budu točit. Takže za prvé co budu točit. Budu točit League of Legends, někdy Minecraft, hodně Agar.io, vlogy, ty asi nejvíc a Challenger. Challenger budou zaměřený na nějaký poděkování, což jakoby my teďka plánujeme za 10 zhled, za 100 zhlédnutí, dámy a páni, za 100 zhlédnutí, takže na to se hodně těšíme. A jinak, to je asi všechno. Za druhé s kým budu točit hlavně sám, pak někdy s Peťou, s Edmikem a takhle. A za třetí, kde budu točit všechno toto, co uvidíte na počítači, nebo když budu, já nevím, v křesle, nějaký challenge, tak všechno se to bude odehrávat ne pracovně, a nebo venku. Kde venku neřeknu, to je jasný, ale to nevadí. Kdybyste měli na mě nějakou otázku nebo něco, v popisku pod videem budete mít facebookovou stránku leskastudio.cz a tam like. A můžete tam napsat, co byste chtěli, abych zlepšil, nebo z čeho bych natáčel, jestli chcete, abych s váma natáčel. Tak každý musím říct předem, že jedno video týdně určitě jde. Takže mám vás rád, že mě sledujete. Začíná to nabírat nějaký ty grády. A u dalšího videa čus.